To je dobrý titul. Ten oficoval, bude vybírat parkovné nebo co? Tam ukusoval. Sepisuje líbe. Tam. Nechme upravení. Zduzi, můžete mi říct, proč jste tady? K situaci v Praze. Co vaše názory k situaci v Praze? Soudruzi, můžete nám říct, proč jste tady? Ani váš názor na situaci v Praze? Dobrý den. Můžete nám říct, proč jste tady? Běžte tam dál. Ani na situaci v Praze nemáte názor? Mám. Tak nám ho řekněte. Můj názor je na to takový, že ten nepořádek by neměli dělat. Prostě pořád by měli dělat lidi rozumní a ne študáci, kteří mají moc malé zkušenosti, aby takový pořád mohli dělat. A ta akce, co tady byla, o tom nemůžu nic říct, protože jsem tady nebyl, ale byl jsem v akci v 69. a jestli mě někdo napadne, tak se bráním. Oni byli napadli, tak se bránili, ti policajti. Soudruzi, můžete nám říci, jaká je váš názor na situaci v Praze současnou? A proč jste tady? Můžete nám někdo říci? Názor na... Nemám zájem s vámi hovořit. Váš názor na situaci v Praze? Není dobrá ta situace. Něco podrobnějšího. Zeptejte se u vás dělníků ve fabrikách, jaká je u vás situace, neptejte se nás. Můžete nám říct váš názor na situaci v Praze současnou? No, ta situace, která tady je, podle mého názoru, já si myslím, že některé ty vášně neodpovídají tomu, co třeba co je, že by to chtělo opravdu rozumně se zamyslet, je fakt, že spousta věcí třeba není dobrých, ale dalo by se to řešit jináč, než takovým způsobem, jaký se to děje tady v Praze. To je můj názor. Můžete nám někdo odpovědět na otázku? Jak je váš současný názor na současnou situaci v Praze? Nemíníme se o tom nějak tak zmiňovat. Já myslím, že to vidíte sami, proč jako jsme tady. Že... Jsme teda zklamaní, že situace taková, jaká je v Praze, je. To, co si dovolují prostě lidi, kteří ještě pomalu v životě nic nedokázali.
a dělníci, aby ve fabrikách dělali, je nepřípustné. Můžete říct váš názor na situaci v Praze současnou? Víme všichni, ne?